Vítejte u halloweenského make-up tutoriálu / cosplaye na Siri z Zaklínače 3. Začínám tekutým korektorem, kterým zakryju drobné nedostatky. Nepoužívám make-up, protože chci dosílit přirozené pleti. Následně zakryju části obočí, které nechci, aby byly vidět. Já obočí sužuji a zakrývám konec, čímž změním směr obočí. Zkrátka tak, aby tvar obočí byl co nejpodobnější Siri. Používám pevný korektor, který zde funguje jako lepidlo. Když vše drží jak má, použiju tekutý korektor pro větší kryvost a zafixuju transparentním pudrem. Všechny produkty, co používám, jsou v popisku videa. Obočí vykreslím tmavě hnědým stínem. Vykresluji směrem nahoru, abych docílila co nejpodobnějšímu obočí. Kde je zapotřebí, vypomůžu si korektorem. Přesouváme se ke konturování nosu. Snažím se opticky ztenčit a prodloužit svůj nos pomocí světle hnědého stínu a světlého korektoru. Přidávám i vrásky, co má Siri pod očima. A konečně se vrhneme na oči. Nezapomeneme na bázi podoční stíny. Světle hnědým stínem si připravím oční víčko. Bude se pak vše lépe ztrácet. Černý stín nanesu na celé víčko a rozblendím do ztracena. Po blendění stíny ztratí intenzitu, tak přidám i druhou vrstvu. Stín nanesu i na spodní víčko. Siri tam má takovou messy texturu, tak se ji snažím napodobit. Pro rozjasnění dám bílý stín pod obočí a do koutku očí. Samozřejmě nezapomenu na zasenku. Siri má hodně odlišný tvar obličeje než já, takže se snažím konturováním docílit vyšších lícních kostí a hubenějšího obličeje. Abych efekt ještě znásobila, ohraničím obličej černým stínem. Tento krok klidně můžete přeskočit, jestli se vám nelíbí, ale já ho žeru, takže sorry not sorry. Nejvýraznější částí jejího obličeje je jizva. Namaluji ji tužkou na rty a vystínuju hnědým stínem. Stejně tak jako obočí, i rty potřebují zúžit a prodloužit. Proto vezmu tužku na rty a napodobuji tvar Sirijních rtů. Sirijních? Sirijních. Skloňuje se to tak? Nevím, zní to vtipně. Pro přirozenější dojem rozblendím a ohraničím korektorem, kterým zároveň zakryju svoje rty. Efekt ještě zdůrazním bílou tužkou na oči.
Dostínuju rty a dodělám koutky, což rty opticky prodlouží. Tužkou na rty načrtnu jizvu na rtu a zdůrazním tmavě červenou rtěnkou. Nasadím paruku a dodělám detaily jako třeba pihy. Kontaktní čočky nemám, neboť mám přirozeně zelenou barvu očí. Ačkoliv opravdu ne stejný ostín jako Siri, ale good enough. Díky za sledování tohoto videa. Hoďte tam lajky, komentáře, odběry, no prostě to znáte. Taky se mrkněte na můj Instagram, který je fakt úžasný a art. A třeba další video nevyjde za 2 roky. Kdo ví? Peace.